Zdravím a vítám vás všechny u Shogun 2 Total War, kde máme teda rozjetou kampaň za Tyry. A jak jsme teda minule skončili, tak dneska začínáme. Kdo by to býval čekal, nicméně máme docela příjemnou ekonomiku, co se týče na začátek. Jestli se dobře pamatuju, tak tyhle ti nám tak trošku vyhrožují válkou, nicméně ostatní by měli být s náma. Vazal by nás mohl podpořit a tady v Tadžimě vedeme válku proti jinému nepříteli. Kusunoky taky v míru sice, ale no, myslím si, že budeme muset se připravit na spoustu válek. Takže minimálně udělat nějakou rozumnou armádu. Co by to chtělo? Postavit cesty, postavit hrady a pole. No prostě rozvíjet ekonomiku, zároveň zatím dělat nějaký mužstvo, aby jsme nebyli úplně bez zbraní. Hlavně potřebujeme mít pevně pozice tvrz. Co si vám pod tím představit, toho tvrz opevněné? Vysoké hradby a vysoké věže mají vliv na spodinu. Jo, takže to budu mít asi základní pevnost vyloženě tam. To je super, to potřebujeme. Chceme tu mít hrady, aby jsme měli za čím se bránit. Obzvláště tady si myslím, že to bude dělat strašný rozdíl. Opravdu strašný rozdíl, zároveň jakmile se nám to, ano, buši. Teď přemýšlím, kde jsem chtěl dělat ty. To bylo tady asi v Kyotu? V Kyotu to muselo být. Družníci s mečmi. Jenže já, to je jasný, no. Koukám špatně. Nic. Pěší samurajové škola Bushi. To pak budeme chtít, jasný, další tah, uděláme tohle a příjmy z obchodu. A nebo diplomatickou cestou jít. No. To já možná budu chtít ty zápalné šípy. Plus munice pro lučnické jednotky. Když zatím netrpíme moc na umožňuje banzaj. Takhle brzo banzaj. Wow. No a teď mě zajímá, který jednotky tady můžou být banzai. Jestli budou mít družníci s naginatama banzai, tak to je šílený. Družníci teda. Družníci ano, ale družníci s mečmi. Po případě, kdyby to měli ty pěší samurajové, tak věřím, že by to mohlo být poměrně hodně silné. Snad nás ty druhý tajrové nezraděj. Isokami nám teda vyhlašuje válku. No a já si povolám spojence, protože škoda toho nevyužít, když nám teda jde někdo dozad. Dokonce se k nám přidají všichni, což je správně, výborně, ale vazal nám jde na pomoc. Cesta luku úplně nechci. Dosah jízdní samuráje by mohly být fakt dobrý. Nebudu vám lhát, že ty jízdní jednotky jsou tu docela žádaný faktor. Diplomatický vztahy. Já úplně nevím, no, jestli chci zkoušet to hrát tolik na tu diplo. Protože se obávám, že to asi nebude tak úplně super fungovat. Pojďme do toho obchodu a Tohle je dobrá, je hodně dobrý. To budeme potřebovat, takže uděláme obchod. Ať se nám zlepší trošku ty cla. Navíc je tam další level budovy, co se týče obchodu.
No a pak půjdeme tady na to doplňování posil. Bonus pohybu jasný. Jízda s naginatami. Tady celkově tyhle ty linky se mi docela líbí. Budeme chtít určitě mít doplňování šikovný. Přece jenom máme to trošku pomalejší nyní. Jak my to tady provedeme? Vezmeme si armádu do Kavači. Ani zase tak velkou armádu nemají, co se všímám. Tak, pěší samurajové, ty budeme určitě chtít. A pak to bude dobré za mě střídat. To budeme potřebovat ty věci střídat. Měch může být šikovnej, ale... Vydáme ten obchod. Zase budeme potřebovat víc peněz. Tady pak máme taky další možnost. Nevím, jestli budu chtít ty mnišské jednotky. Dobrý, určitě budou suprově, ale... Jestli my tady nebudeme chtít... Třeba tu víc duno v secu. A když to bude lepší v tom Kyotu, si myslím. Nebude. Pěší samurajové teda jsou tady pak odemčený a dále... Jo, Jízdní samurajové. No, tam by to pak chtělo teda mít na tu jízdu. V Kyotu proč ne, je to veprostřed vlastně všeho, odkud budeme chtít tlačit. Tam by nemusel být špatný dělat nějakou rozumnou armádu v tým stylu. Jsem rád teda, že vazal funguje zatím. To je taky náš vazal. Dokonce se dělá směný obchod. No, taky oni jedou ekonomiku, to vypadá. Mí vazalové. Zemědělství, ekonomiku. To je fajn. Inga teda proti nám válčí, abych si tam mohl zkusit poslat toho špiona. Koukneme, co má za vojsko. Se můžeme případně připravit lépe. Nic úplně převratného, to můžeme být teda šťastný, to je dobrý. Necháme si tu špiona a připravíme se. Možná bych tu... No, ne. Tady připravíme nějaký vojsko, ale až další tah. Zatím vydržíme. Zatím musíme držet. Potřebujeme víc nějakých elitnějších mužů. Tady se měli družníci s naginatami. Ty meče bych mohl udělat, ty mají pěkný charge, hodně pěkný. Půjdeme po družnících s mečmi. To by byla velká škodička totiž. An honorable peace. That is all I offer. It is a good offer, honestly made. Kojde by se nám možná hodilo mít s nima mír. Ale já ho uzavřu. Soustředíme se jenom na jednoho nepřítele. On rovnou zaútočí na to Kyoto. Ten se tam postaví jak tylít. To není možný. No já to zkusím ubránit. Bude to bu... Ne, já... Tam se překlik. No je to v pytli. No a teď si to obsadí, ne? Ten kanec. No já musím teda vyrazit s armádama, jinak mi to obsadí vazal. Ty kráso, to byla... Pitomost. To snad ne.
Já teda vyrazím s, úplně se vším, když... Necháme tam toho jednoho. Damio vyrazí teda do útoku. Oblehneme to teď jenom, ať se můžeme přiblížit. Tak, ať mu na pomoc. Je to škoda, máme teda tady furt zraněný vojáky. Asi nechci přijít o ty veterány, který už mám, takže to budeme bojovat. A nějakých přibylo, bylo jich míň, že jo? Vzali asi posádku z města nebo čekali na své muže. A nebo bych to mohl udělat jednoduše. Máme bitvu, počkáme, až přiběhne spojenec. A pak mu naložíme. Využijeme našeho spojence, necháme ho mít tu čest být před vojem. A mezi tím sejmeme ty neřády, který nám vzali Kyoto. Doufám, že tam nic nepřestaví a nepobourá to tak dál. Že mi tam nechá tu budovu na ty samuraje. To mě vypek, opravdu. Ale taková blbost, bych fakt býval, že... Bo spíš bych počítal, že se přidá ta armáda těch vazalů. Ani náhodou, tyjo. Ani náhodou, prostě mě tam nechali úplně na pospas, odepsali mě. Neřádi. No jo, ale i taková ta hra prostě jenom. Co se dá nadělat? Já vás asi nechám vzádějíc trochu, tyhle ty kluky. Teď by měli být schopni něco ufajtit. Tak jo. Tak se ukažte. Morně. Necháme teda přiklusat naše spojence. Jako nepřijdou, nebo co se tady jako se děje v té hře. Jo, jdou jenom, tak tam to je nějaký bug, nebo co? Ježiš. I ty hroty mi dáváš, ty. No my se každopádně asi vyloženě někam hnát nebudeme. Ale sice postupovat s spojencem, ale svědomitě stříd mě. Žádný zbytečný spěchy. Jen ať se naši kamarádi taky činí. My tady zatím zabereme nějakou pozici tady přes ten brodík. Si dáme družníky takhle za záda. No to je to pro nás vypadá poměrně dobře. Možná si i říkám... Ne, budeme postupovat s ním. A využijeme mezer, který nám on poskytne, který nám on udělá. Myšleno mezer v nepřátelské obraně. Pak tam vpadneme. Tady už jsou nějaký teda lučišníci. Těch my se nebojíme, že? Sice teda taky máme takový jako válečníky, neválečníky. Ale ono to půjde. Věřím v úspěch našich mužů. Thank you.
to s nimi vypadá, no. Řítíme se statečně, nicméně obávám se, aby statečnost nebyla až přílišná. No, co fakt do toho žene ten trouba? Ty jsi vůl. Snad ne. V případě, no nevím, no. Třeba aby to vypuklo. Tak palte po nich, co můžete. Namotivujeme, ať se trefujou. A jim zapnu strážní režim, ať když tak nepronásledují nepřítele. A počkáme spíš, až se bude opravdu něco vyloženě dít. To je blázen, co se do toho žene. To je neuvěřitelný. Takže bychom mohli tohle považovat za tu mezeru v obraně nepřítele, nevím. Ještě se mi to úplně nezdá, myslím si, že náš čas teprve přijde. Kdy určitě vyrazit. Takže si ty záda krej budeme. No, žene se tam teda jak blázen. A my toho teda využijeme, no. Doufám, že máme poměrně ztráty, co se týče nepřátelské palby. Že naše oddíly se musí vydat po straně. Docela je přejíždíme. Nakonec to vypadá, že se nám i začíná dařit. Naginaty. Spojenec nám kupuje spoustu času. Stejně na tady tu pozici. Lepší pozice pro střelce. Tak. Útok, chlapi. Podpoříme naše muže. Celkově to vypadá, že máme obrovskou výhodu. Extrémní výhodu. Generálové by se mohli teda na expit. Ještě si prohnal nepřítele trochu. Tohle vypadá na rozhodné vítězství. Poměrně dost. Tak rozežeňte, koho můžete. Tak, běda jim, jestli to dostane můj můj vazal. Ale oblehatel jsem já. Tak
Nakonec jako ztráty teda byly, ale myslím si, že proti oponentovi jsme na tom velice dobře. Pravíme. On to... Aha, ono to je o level níž. Do pytle, my jsme ztratili teď možnost mít už rovnou ty samuré. Kurňa. Tak toho budu litovat ještě roky. Šíření vlivu. Nicméně tohleto je teda otevřený. Bohužel nás oponent... značně oslabil. A to mě to strašlivě mrzí, tyjo, že jsme takhle přišli o provincii. Fakt zbytečně, strašně zbytečně. Sabotujeme mu teda výrobnu. Výborně. Šikula. Pádem to bude muset opravit. Nebude moc mít hnedka ninji. Co ta diplomacie? Nemáme my nějakou... kojde... 95... No oni jsou s náma, tak jako ono by to asi ojči... hranici, kde s kým, no. A no, tak ty oči bychom asi mohli. An unexpected meeting, mate. A friend is always welcome, especially in these times of trouble. Come, let us talk. Uvidíme, ale můžu obchodovat i s nima. Tak uzavřeme obchodu, kolik můžeme. Zkusíme šířit ten vliv náš, tý naší strany. To je taková škoda, tyjo. Já jsem se těšil, že budu mít fakt opravdu elitní vojsko, no. Díky těm samurajům. Že ne, že jsou to excelentní lučišníci, mají armor, neboli brnění teda, mluvím česky. A ještě jsou slušní bojovníci na blízko. Takže samý pozitiva, no, co by lidi chtěli, no. Takže já teda postavím tu opět tu školu. A ne, ztratili jsme nejen čas, ale i dost peněz. Sklanové příslušnosti, no. Musí se snažit, chlapec, musí se snažit, to je to Minamota. To je až ošklivý. No už tu máme další armádičku. Nezdařila, škoda. Najmeme dalšího chlapce. Štěny lučišníky pořídíme. To nám zlepší obchod. Agenta teda máme. Pře
přátelský. Greetings. It is always good to see honest friends come to take tea and talk of many things. Bych se rád osladil víc vazalů. I am here. Nelíbí se jim to, no. When you have spoken and spoken in honesty, ani za vazala svýho. Škoda, nevadí. Teď musíme jenom doufat teda, že nás za prvý pokraje spojenec, což teď už by mohl. A my tu máme vojsko nějaký. Sil máme tedy dostatek, si myslím. No, vojska tam má. Až to je paráda. Teď musíme hrát ale pomalejš, půjdeme v klidu. Koukám, že druzí tajrové udělají holčiny z čajoven. Výborně. Tak to trošku vypadá, že náš vazal teda dobije Igu. Rýžová pole, jo, my jsme chtěli, ale doplňování jednotek, že jo. 4%, jako nemusí se to zdát příliš mnoho, ale je to síla. Tajra. Tamhle dáme dohlížet na obec. Tam pak nemusím být příliš dlouho. Tyjo, 5 kiločko je hodně pěkný. A potom dává pak potraviny. Než já bych rád vylepšoval ty pevnosti, měl nějakou dobrou represi. Cesty jsou drahý jako prase. Asi ono, asi zainvestuje napřed do těch obchodů. Tohle zvedá represi. Tak o 300 to hodně poznáme. To je podle mě krásný bonus. Možná pak udělat ty... Jo, chtěli jsme i ty meče. To už jsou totiž potom úplně jiný borci. Družníci s luky. Opět zase. Družníci jsou superví. Ještě když pak umí střílet z luku. No a to mají úplně jiný staty. Bude jich míň, ale... Ty statistiky, to je něco, nebe a dudy, jak se říká. Tak, dokonce mu můžeme přidělat nějakou novou zprávu, nebo dát někomu jinému zprávu. Tak já poznám, jestli pak ještě něco není, nebo jestli už něco je. Jo, zprávce pro válečnictví, tohleto Sindamiova, takže následují trůnu. Jo, dědic nemůže teda nic mít. Škoda, ale nevadí. Náklady. To já si myslím, že je dobrý. Obnovy pro speciální schopnosti. Pro všechny jednotky. Jako náklady asi necháme zatím ty náklady, no, ale
Určitě pak budu chtít nějakýho správce pro tu zásobování, aby jsme měli rychlejší doplňování vojsk. Bez toho se žádný generál neobejde. Demio nám snad vydrží no, nějaký čas. No ten ale verbuje jak vsteklej. Ale myslím si, že náš vazalou teď smaže. Si dovolím teda tvrdit. Já jsem taky mohl využít to kilečko, že bych tam ještě tím ninjou poškodil, jak se ho nalevlujem, dokud můžem. Znalosti bojových umění. Teď si dáme soustředění na vojsko. Máme tu nějakou levárničku, myslím, že na to kilečko je to asi ideální. Snad to vyjde. Výborně. Čím víc zdarů, tím víc levelů. A pak to z něho bude pořádný zabiják. Úskok při vraždění, ano. Není na to mít pořádnýho ninju. Prostě ne. Čes Damiova nám to docela drží. Náš Damio je čestný. Opět vylepšíme obchod. Plásne tam nějaký ty družníky. Mají docela dobrý charge celkově ty družníci. Úplně celkově ty jednotky. Vůbec to není zlý. A je ta údržba, to není vůbec zlá. Ty jednotky skoro nic nestojí, ale dlouho se to teda cvičí. No. Trvá jim to fakt dlouho. To musíme napravit. To se musí napravit. Napadá mě taková trošku podlost. Šíření vlivu, to přesně potřebuju teď. Napadlo mě tohle, když je to teda ten syn. A když napadnu jeho, tak přece ta armáda půjde se mnou do boje a tím pádem bychom to mohli vyhrát. A to schválně udělám. Já tam nedojdu. Tak nic, no, zkusil jsem to. Jsem si nevšiml přes tu gejšu, že tam nedojdu. Snaha byla. Tak, Makej, taky budeš levelovat, kamaráde. Už je teď otázka, kudy se budu rozšiřovat, ale viděl bych to, že půjdu jakoby na sever. Protože tady můj bratříček. Tak ten jde na druhou stranu. Tak ať si nepřekážíme. Zároveň tady jsou docela hojný polnosti a tak. Takže by se dalo asi zaměřit na jízdu. Možná udělat armádu družníků s meči, nějakou kavku a pěší samuré. Myslím si, že by to mohla být pěkně funkční kombinace. To mi i docela celkově voní. No, necháme se překvapit. Mezitím spojenci vůbec neváhají. Jak my to tady máme? Máme docela dobrý vztahy s klanama různě. Už
Možná nebude potom vůbec marný víc investovat těch agentů, šířit postupně ten svůj vliv hlavně. Abych tady nebyl úplně tak jako marnej, on se schoval do toho hradu. Pozoroval, jo dobrý, tak když je jenom odhalený, tak to nám nevadí. Co bys tam mohl provést, kamaráde? To nemá vůbec špatnou jako úspěšnost na toho generála, to úplně jako není to marný. Musíme tu svatyni, výborně. Ale tam jenom takhle. Já ho jenom oblehnu. Se třeba. Zkusíme vsadit na to, že náš Sasaki, náš vazal, tam bude. Tam přispěje trošku. Setkání s klanem. Další setkání s klanem. No to, tam spát bez vojáky nebudu. To mi přijde zbytečný. Do Kyoto bych no, mohlo. Tam postavit ten hradík. A nebo spíš udělat cesty. Náborová kapacita. Tohle je hodně dobrá budova. Tady to je trošku jinak, než jsem zvyklý z klasického šoguna. Nicméně se mi to poměrně líbí. To zvedá posádku. My jsme mohli tak ještě jednou šmudlu udělat. Meče, jak jsme říkali, že je budeme dělat. No a tohle dalšího puplíka bychom mohli poslat do Omy, aby náš vazal úplně přešel na naši stranu. Postupně to tedy frérama konvertovat. Ono stejně nebude upřímně kam spěchat. 7-7. 4-10. No a ten velký útok dělá strašně moc. Velký rozdíl. Moc jsou cenově trochu dražší ty meče, ale meč je meč, jo. Meč je meč, za chvilku teda budeme moc dělat pěší samuraje, uvidíme jak na tom budou cenově. Pak tam vymýšlí ten Taira. Nic, ústup. Zkusili jsme to. Tak se to zabral. To jsme očekávali. Ajajaj. Kojde. Je nám likvidujou naše to? Naše kamarády, naše spojence. To snad ne. To snad ne. Tak, proč to teda tady konvertovat? No a my musíme teda složit armádu, protože tady když... To je prostě klasický shogun. Kdykoliv něco naplánujete, tak vám do toho hra hodí vidle. Skryté armády. Válečníci.
Naše slavná pověst nás předchází. Zvěsti o činech našeho rodu, šeptané s obdivem, úctou. Hezký. No nic no. Náš spojenec teda si úplně nevyhrává, jsme zjistili. Přišel svojí hlavní provinci. Což mě ani trošku netěší. Tady dokonce už tu tvrz, tu pevnůstku máme. Cvičiště Koryu. Že my bychom tady potřebovali ten chrám. To jdu radši počíst, co všechno potřebujeme bojový měchy. Požadavky chrám, škola Koryu. Okay. Takže my tady máme Koryu, jasný. A potřebujeme tam ten chrám, aby jsme klikáte je to level. Jo, druhej. To jde, stejně to zvedá spokojenost, což stejně budeme chtít. Třeba já jsem vlastně říkal, že tam chci ty... Ne, jízdu chceme v Kyotu, to jsem říkal. To jsou drahý no, docela. To vyhodíme. No ale ty staty, to je šílený. 60, přesnost, dobíjení, 14 útok zblízka, elitní armáda, no. Počtově jsou nižší, ale je to univerzální prostě jednotka. Myslím si, že když k ním nahážu nějaký budou náchylný na jízdu, takže když k ním naházím nějaký kopí, klidně i levnější, tak to budou drsňáci. To pak bude solidní armádička, si myslím. Každopádně na počty, na tom my jsme úplně nejlíp, takže si přece jenom nějaký ještě odvedence uděláme. Na chvilku se nám dodělá výzkum, což je fajn. A teď už jenom doufat, no. Jo, musím zvýšit vliv, jasné. No, v našich provinciích se jednak docela šíří, nebo věří se v Tajry, což má takhle správně být. Budeme pokračovat, já spíš přemýšlím, jestli se mi teď nevyplatí, to se dělalo vlastně v pokladnici, jestli se mi nevyplatí teď snížit ty daně, aby tam ten růst byl vyšší, že vám takhle ukážu, no asi nemusíme, necháme to takhle, nebo by se dalo takhle ukázat. Vlveň daní. Jo, ono to jakoby postupně zvýší ten růst, takže s každým ty tahem, asi bych to mohl teď udělat, moc neválčím. Trošku ty města takhle boostnout postupně, no. Že až budeme opravdu válčit ve velkým, tak to sakra poznáme, no. Snížil jsem daně, ztratil jsem 2 kila, to pojem čert, to je dobrý náhodou. To jsme, myslím, poměrně za vodou. Silný následník. Abych rád hlavně bojoval s tím Damiolem teď. Takže ten si veme tady svoje elitní oddíly. Nevím, kolik v Tambie musím držet vojska. Jsme na minus 4.
to se udrží. Tam mě to teda netrápí. Uvidíme, jak to dopadne tady. Já bych když tak si to asi zabral tu haremu. To by nemuselo být zlý. Pro mne. Pro mýho spojence už to asi bude horší, ale... Počkat, počkat, počkat. Trošku nevyznám v té Tomomori. Je ten náš vypečený, dobře propečený synáček. To by šlo, to by šlo. Máme tu družníky. Asi jo, asi bych se do toho vydal. Koukneme se, co jsou to, co jsou vlastně záčty Kobayakawa. Taky Tajrové, jo, a přece jenom válčí s našimi kamarády. To se přece nedělá. Je sídlí až v Buzenu, jo. Oh, já ty takovýhle klany nesnáším. To zas budou tady opruzovat loděma všude, ty jo. Ale haremu bych si zabral, no. Tak já připravím vojsko a asi půjdu našim kolegům pomoct. Zabereme haremu rovnou. Takzvaně se nakrmíme na našem spojenci. Vhodná nevěsta, produktivní. Nula. A jo, tak dáme mu ženušku. Cesta luku, inspirace. Získy si náklonnost následující provincie Tajima. No, ty mi dávají úkol teda, no. Já mám teda, milá hro, trošku jiné plány, ale úplně neodsuzuju, co se mi snažíš nabídnout. Tak, já to tady přeplásnu přes ten hrad, ono to bude za prvý rychlejší. A za další se opravdu připravíme pořádně. Tak, ninjo, kaž nám, co tady je. No jo, jsou tady ty lodičky. Lehká doprovodná loď. Hedvábí, jo. Mě tady udělat nějakou podvratnou akcičku. A my další tak teda zautočíme, nebo že bych mi vyhlásil válku, ne, musíme je překvapit. No se úplně nevyplácí, no, a když ten, doufám, že Sasaki něco neplánuje. Protože jestli jo, tak už do toho hodím asi i sám vidle. Opět ztratit takhle významné město, jako je Kyoto, to se mi fakt nechce. Koryu. Myši si Naginatama. Přístav. Se by to nebylo špatný, no, se ty lodě nějaký udělat. Asi jo, asi půjdeme do těch bitevních lodí. Mají rovnou ševrůnek, jo. Kluci jedni. Tak to je pak jiná, no. Jestli už mají rovnou ševron. Jinde lepší nemůžem.
Že bychom si udělali další s Naginatama, ale než už verbovat, tak pořádně. Možná by to chtělo nějakého kováře. Osobně si myslím, že máme docela kvalitní armádu, když jako na počty by nás náš vazel asi sejmul. Koukneme, jak je věrnej teda. Ale co tady vidím, tak... Příslušnost k jiné straně, no tam to hapruje, nicméně, jak to vypadá s tím Omi? Nekonvertujeme vůbec. Podplatit armádu. To je blbé, jak já udělám teda? On potřebuje ten skill, co, aby šířil ten vliv. Ono podle mě asi vůbec nešíří. Momentálně. Tak se jdi levelovat do Kyoto, no. Nebo který z nich má to šíření vlivu? Tady ten, ne? Konverze. Já ho vyjednat nemůžu, se mi asi bude bouřit. Zkusím ho nalevlovat, on tam chvilku aspoň vydrží. No, jak se s tím prostě budeme taky muset poradit. Patrně. A protivník už se vrací. Ale je hodně oslabený. Teď nám vzali nějaký obchod. Nikoho povolávat nebudem. Nejsme srabíci. Bojovat netřeba. Tak. Co tu teda máme? Represi. Co holčina umí? Pobavení, svánění. Jo, zvyšuje lojalitu, rozvoj měst. Takže taky můžeme mít víc jako... To není špatný, jo. Tam to je spíš takový policajt a ta leta by mohla být i na to eko. Drobátko. Hedvábí. Toto hedvábí není vůbec marný. Dokonce jsou tu ty dobrý cesty, hedvábí. 2 kilo navrch jsou hezký, no. To teda o tom žádná. Spojenec mě trošku děsí a jsem takovej ten typ, že nemám rád. Když se kolem mě plazí vlastní kamarád. Samuraje si tu necháme. Verbujeme si jedny luky. Klany mizí a objevují se neustále. Honda. To stejný. Jako pokud něco chci, tak určitě podporovat ty, co jsou na naší straně, jakožto Tyrové.
Urakami. No, ty určitě chceme. Napřed zkusíme obchodní. Spojenec svý taky. A případně bereme. Tohle to je potřeba, to je potřeba. Jsou nevlídní. Škoda, že tu není nějaký filtr třeba, jako byste si to mohli filtrovat podle toho, kdo jak je moc přátelský. To možná bylo snažší, jo. Nic nevadí, takhle to teda máme a s Hondou bychom mohli teda aspoň obchodovat. Když už máme ten přístav. A tohle je sice nevlídnej, ale než se já někam dostanu. No, mám s ním hranici, no. Tak to asi úplně tak neplatí, co jsem řekl. Méně jsou tu taky nepřátelé teda. Kuba jaká víno. No armády má dost. To jsem teda přišel včas, si říkám. Prachy na vraždu už nemáme. Ale tak nevadí. To vojsko se mi poměrně líbí. Když tak tady Damiovi pošlem pak ty samuraje. Jak bude možnost. Se nám přece jenom ještě otevřeli nějaký... Ne, neotevřeli se nám jiný možnosti. Co to je náš výzkum? Cestu ruku úplně ne, abych radši právě... Tady jízdní samurajové. To je přesně pro nás. Ekonomickému růstu z mistrovské úrovně umění zatah. Šípy zní dobře, no, ale myslím si, že je to ještě... A tak dáme to, že dva tahy mě nezabijou. Furt přemýšlím, že ty ohnivý šípy ještě jako nejsou potřeba, ty pevnosti tu nikdo moc ještě tolik nemá, přijde. Zase na druhou stranu možná je to otázka právě těch dvou tahů. Výborně, má další úroveň. Tak se mi to líbí, jen ať pořádně levelujou. Tak, šíření vlivu. Na to je primární děláme. Aby se starali o města a šířili vliv. Urakami to je teda spojenec. Ty cesty jsou fakt drahý, no. To mě upřímně moc netěší. Já potřebuju konfucianismus. Jo, tady. Takže uděláme luky. Abych stejně asi... Dosah mapy bude dobrý, jízdní samurajové, jo. Udělat fakt jako jízdní armádu, za mě je dobrý nápad, do toho nějaký družníky s mečmi. A podle mě porazí mě všechno. Co jenom půjde. Zavraždit. Kus. Bude filmeček aspoň? A oni tady vyhodili filmečky. No. Tak to je špatný šogun. Vypínám kampaň. Nejsou filmečky.
přemýšlím, nebo celkově mě trošku trápí, jestli se tím vazalům tedy dá věřit nebo ne. Jak moc chci mít otevřený záda. Samozřejmě, že odpověď je nijak. Tak dáme ještě jedny samuraje. No, asi ty družníky s luky dělat nebudu. Ty samurajové podle mě zvládnou jak kontakt, tak střílet. Pak jenom potřebujeme mít. Zkusíme najmout toho mnicha. Poutník. Pozbuzování měst. Pozbuzování armád. To asi nebylo špatný hoda do armády. Co pak budeme přesouvat jak vítr. Ne, že to úplně jedno, jestli poběžím kolem nebo půjdu do města. Stejně se zasekne. Což je vtipný. Šleme mu luky nějaký. A myslím si, že jsme si mohli dát nějakou větší bitvičku, co? Ukázat je drobátko. Dominanci. Bohužel bojovat proti nám nechtějí, no, nedivím se. Tak my si dáme ještě jeden tah, no a prozatím to necháme v klidu a být. Zatím to vypadá poměrně dobře, jenom budu si chtít nechat celistvou tu svoji říši. Takže ty z provincie pospolu. Možná tady, jak je Tamba, jak je můj následovník, tak já mu dělat takovou sekundární armádu, klidně stvořenou hlavně jenom na počet, abych měl čím si krejt záda. A elitní oddíly dávat Damiovi, který bude právě že naopak schopnej bojovat a porážet ty nepřátelské armády. To zní poměrně jako solidní plán a myslím si, že to je cesta, kterou bychom se měli vydat. To zní právě jako docela plán. Čili tudy se vydáme. Sasaki. Ajajajajaj. No. Jelikož víme, co tyhle ty zprávy většinou znamenají, tak to vidím následovně. A to je škatulata, hejbejte se takzvaně. Tady za chvilku hodíme daně dolů. Počkáme na naší armádičku. Ty se nebudeš chvilku levelovat. Vy počkáte, pane v secu. Nebo se vrátíte do Kyoto možná. To bude moudřejší. Snad na nás ještě nevyrazí, ještě potřebujeme čas. Musíme provést důležité přípravy. Bojový myši s luky. Těch je dokonce víc jak samurajů. Že tam mají nějaký zajímavý schopnosti. Zápalné šípy. Prodloužený dostřel. Aha.
To zní poměrně zajímavě. Nicméně já teď budu potřebovat počty. Protože jak jsme se dozvěděli, nepřítel chystá zradu. A tím jsme si vlastně odpověděli na naši otázku. Dá si věřit vazalům? Odpověď je bohužel nikoliv. Takže šogune, nesklamal si pořád stejný jako vždycky. V tom případě já dám ještě ale nějakou chvilku. Nějakých pár tahů. Protože jelikož tohle se musí připravit. Takovou důležitou věc bych mohl zapomenout a pak bych to jenom litoval. Tam tu armádu by mohli snad kurník dorazit. Je to tady. V tom případě já povolávám spojence na pomoc. Kyoto opět ztraceno, že ano? Že oni jsou tak podlí, tyjo. Tam má toho strašně moc. No nic, dáme boj, protože co se tam dá jinýho dělat? Nedáme jim to zadarmo. Ale štve mě to, tyjo. Ani ten jeden blbej tah nemám prostě na to, abych se připravil. Přijde zpráva. Příští tak na to mě někdo zautočí. Dělej si, co chceš. Ach jo. No nic, doufám, že teda budu mít aspoň čas. Aby mi přišly ty posily. Jako minimálně věřím, že ty samurajové by tam mohli hrát velkou roli. Jo, a moje posily jdou nepříteli dozad. To je perfektní. No, nicméně, aspoň si můžeme ukázat ty samuraje. Nevím, jestli jste je viděli, mohli jste je párkrát vidět, hrál jsem v pár bitvách takový ty Genpei armády. Takže to jsou naši prvotní ranní samurajové této doby. Doufejme teda, že zabodují. A tak trošku vypadá, že mateme nepřítele. Ty kráso. Odvedenci s Luky. Odvedenci s Luky nemají skoro žádnou morálku. Ale vypadá to, že nám nechá, že se nechá zabít generála. To zní dobře. Má kilu na těch, ani nevidíme radši. No, jsem měl vyrazit dřív. Už je bohužel pozdě, tak dáme jim aspoň nějaký pořádný charge. Třeba budeme schopný toho generála aspoň zabít. Přece bez šance. Takovouhle masu nezastavíme, jen bychom chtěli. Výborně.
taková obrovská masa. A ještě jdou na konce nám do zad. Ne, GG. Ani chviličku jsme neměli na přípravu. No nic, no, zkusíme tady sebrat, co se dá. Nepřátelským oddílům. Oni to asi stejně zaberou, no, ale třeba tato armáda prchne. Třeba prchnou. Parchanti. Co se dá dělat, no? Tyhle ty... Teda sejmem a budeme zabíjet i vlastní vazaly, no. Já to jinak nevidím. Chceme jim snížit palbu. No. Co si budem, trošku jsem doufal, že ty samurajové vydrží teda víc, no. Generálu má vlastně víc, chlapec. No, postřílíme mu je. Minimálně to nám hodně pomůže. Ty krásný samurajové. Dostávali těžkou bídu. Jestli přežijou, budu rád, ale snažili jsme se, no. Můžu jsme nikoho nezabili. Ach jo. A to nejde ubránit vůbec, jak to nemá hrát, by to nemá cenu bojovat ani. Jo, přežili. Okio to teda bude velký zájem. Kempneme most. Nedá se svítit. Já tu nechám asi toho následovníka, teda nebo toho syna. Motivovat armádu. Stane panáčka. A s tím doběhneme do Secu. Tam se připravíme na zbytek. Tam on chodí tudy, jo. To je frajer teda. No jo, války o Kyoto. Pomalu vypadá, že to vyplenila útek. Kanec jeden. No, dobijeme Kyoto. Pak asi to Omi. Asi bych pak rovnou napadl to Yamato, pokud možno. Nebo to... Ne. Kyoto, Omi, Iga, Yamato. Jináč to nepůjde. Těch samurajů byla škoda, no ale... Aspoň ty družníci něco zvládli. Něco získali. Máme si jízdní samuré. A pak bychom asi zkusili ty měši, nebo půjdeme prostě jenom samuraj army. Protože ty měši, tady budou všichni používat strašně lučišníky, podle mě ty měši nebudou úplně ono. Když válečný pokřik v dobrým... Necháme ty měchy na později.
Budeme je mít v plánu, takzvaně. V tom případě, když ale vidím, jak to tady funguje, budeme stavět ty hrady. Jsme schopni odolávat nepříteli na hranicích. Protože dnešní kamarád je zítřejší nepřítel. To si ale vyliš polevu, kamaráde. To není možný fakt už. No tak to ti teda nedaruju. To ti teda nedám, ale. Musíme využít nějaký výhody, pokusím se být agresivní proti němu, třeba to vyjde. To je osada jakože není, ale je solidně pod kopcem, jdeme na něj. Tady tohle je jakoby bojiště, ten šu nemá žádný vliv, takže je to úplně boost. Kolik on toho má? Luky. Hodně luků, dvoje kopíčka, no, my musíme je přepadnout z toho vrchu. A je prostě zkusím napálit a budu doufat, že ten kopec mi pomůže. Pojďte, chlapi, pojďte. A já zkusím tady přepadnout z toho boku. Budeme padat nejspíš jako hrušky, je mi to jasný. Držte chvíli, já ty luky rychle tohle neříkej, že padneš. No. Čišníky snad musíme porazit, ne, kurník. To jsou prostě ty počty pitomí, no. Jak tam nemáme ani toho generála, to je... Ani náhodou. Tak to už. To si můžeme dát ruce za hlavu. To ku podivu, ty jedny vymetly. Je to marný tohleto. Ale všimli jste si, že kamkoliv já investuju peníze, tak mi to jde prostě obsadit okamžitě. To je prasárna, ty vole. Nevím, jak je na tom Okura, ale já mám svých problémů dost, no, ale tím si rozvážu to spojenectví, že jo, no. Pro mě je hrozba útoku úplně všechno, no. Ale tohle teda mě pekelně štve. Velký armády, oni mě ještě ty prasáci prostě budou pořád plenit, no to je bomba. Za každou cenu mě prostě zničit ekonomicky, no. Že já vůl vždycky chci zkusit něco jiného, hrát to jinak, hrát to příjemným způsobem, ne prostě bude tě ta hra nutit, rašovat to armádama. Tak budiš, no. Budeme teda všechno rašovat armádama, no.
Jak chtěj. Jak chtěj. Jenže tohle, on je v tom Kyoto je teď jako ve výhodné pozici, že on má velký počty. A se na tu Tambu můžu možná vykašlat spíš, tyjo. Nebych potřeboval spojit síly. Protože on čímkoliv na mě naběhne, tak tam je... Vlastně mi tu armádu porazí. Kdežto já, když se spojím do jedný, tak neudělám nic, protože se nespojím. No přes ten most bychom měli, myslím, vyhrát. I když má převahu. Tady si pošleme ještě posily, doufejme, že to dojdou. Radši to nedojdou, že jo? Radši ne, ale... No, dobrý. Teď myslím, že hodně pomohlo ten mnich. Díky bohu, díky bohu. A vy si ten parchant užije ty moje samuraje. Moc mu je přeju. Já myslím si, že družníci bys nám měli porazit, ne? Ty sedláky, kurňa. Máme všechno lepší, akorát ty počty no, jsou menší, ale... Doufejme, doufejme. Doufejme, doufejme. Pět jednotek luků, kontakt jinak. Přidal bych teda jedny luky. Ještě jedny kluky. No a co si budeme, no? Chtěl jsem to udělat kratší, ale uděláme teda pořádný díl, se to nehraju tak často. A takovýhle situace mě upřímně za stolik neba. Hlavně když nevím, co bude dál. A takhle se mi to zakončovat opravdu nechce. Ale mrzí mě, no, že se prostě nedá nik na pět tahů věřit nějak dokonce vazalovi. Prostě vazalovi. To je odporný. No ale tak... Jak se často nechával slyšet Tokugawa Ieyasu, nikdy nikomu nevěř, ani vlastní rodině, a předpokládej, že se tě snaží zradit úplně každý. Tak uložíme. Má sice větší počty, my máme elitu, mám tam Damiova. Tak doufejme. Výborně, most je na naší straně. Nevím, jestli tam, jak je ten les, vejš. Jestli tam nějaký brod. Tam vidím vždycky nějaký skalky, nějaký šutry. Pokud je tam jediná cesta, tak to hraje kurně nám do karet. Ale fakt velmi do karet. Nicméně si nemyslím, že to tak bude. Ano, tady je brod. Most. A jinak asi nic už, ale je to docela pěkný. Já se pokusím co nejvíc dotlačit do boje, kde bude tady proti nám. Jsme si mohli dát, co? Aby byli trochu krytí kluci. Stejně budeme v plánu držet tuto pozici. To by celkem šlo. Dáme si to, vyzkoušíme to. A
Mě to ajíčko nelákalo, tak ty si dáme semka a družníci pak vyběhnou zablokovat most. Proč jsem se rozmístil takhle? Z toho důvodu, abych pokryval vlastně ten most a střílel potom až do těch houfů, co tady budou přebíhat. To je jediný můj plán. A doufám, že bude skoro celá armáda, vypadá to, že jenom jedna, dvě jednotky se oddělují. A dokonce já jsem se asi zmýlil, on tu asi není brodík. Tak ono to vypadá, že opravdu to bude jenom o jednom místě. Protože tady nikde není mělčina. Tady až se dá přejít, ale to je konec mapy. No, tak mapa hraje nakonec pro nás opravdu. Tady je brodík. Ale to je příliš daleko, dle mého. Nic, naběhne takhle bokem. Skvělý generála. To jsme rádi. No jen se tam nažen s tou armádu, ať tě můžu obklíčit a smazat. Zrádče. Navíc pak nebude mít kam utíkat, vpálíme do nich ty ohnivý šípy. Teď jsem zase na druhou stranu rád, že jsme pořídili. Tak chlapi, je čas. Our general is in grave danger, my lord. Ajo, je čas, musíme běžet. Možná to uděláme stylem, jakoby, že budeme chargeovat, tak. Utíct charge, aby jsme je nutili. Zároveň využijeme toho charge bonusu těch našich jednotek. Teď si dáme ještě semka, ať pálíme plnou silou. Ale vypadá to, že to takhle bude v pořádku. Jo, štosujou se tam na jedno místečko. Generála dáme kupředu. Šleme si zálohy. No, pokropte to tam těma ohnivejma. To tam posílejte pěkně. Tak generále, snajpuje ho. No, držíme docela dost. Co
Takhle přemýšlím. Střel to toho jeho generála. Tě nemají šanci projít. Akorát letě vystřelí ještě ohnivý šípy do toho davu. Píčejte. Dejte jim co pro to. Ještě se nás snaží odstřelovat a docela jako držej. Nesmyslně bych řekl až vyloženě. Vám, že mu ten generál brzo umře. Palce u toho generála taky. No tak to mělo být jako v pohodě a měli jsme to vyhrát celkem s přehledem velkým. Tak mi to teda nepřijde. No hra. Do nich, chlapi, do nich. Zmasakrujte všechny. Nechť nezůstane ani kapička na tom mostě po nich. Kilů máme teda požehnaně. Lučišníci za stolik ne. Mějte je smazat, parchanty. Pneme palbu. Ale ty máš bojovat, utíkej po nich. Tak chlapci. Nožeňte koho můžete. Nech nikdo nezůstane. Chtěl bych, aby jednotky utíkaly jako ty jejich, ty jo. Občas. Já budu muset začít hrát víc opatrně. Riskuju tom Shogunovi, odkryvám si záda. A pak mi akorát štve, že se musím furt vracet, no. Dobíjet si to svoje, protože mě hnedka bodne do zad spojenec, dokonce i vazal. Což se mi příčí teda brutálně, no. Ale tak nakonec ty ztráty nebyly tak hrozný.
Zmasakrovali jsme toho spoustu. To je hezký, no, že co si skončilo neúspěchem, no ale tak už to prostě chodí, no. To bylo pro nás obří vítězství. A teď je podle mě čas, no. Dorazí nepřítele. Asi o ně přijdu, no. Tak to spojíme. Já to jenom oblehnu. Zase. Přijdu s další armádou, jen okolo to vydrží. No, tohle bychom měli zvládnout, ne? Asi v pohodě. Možná je na automat, si říkám. Schválně si vyzkoušíme, jak to moc nadržuje. No, no. Myslím si, že teda jako to nedopadlo tak, jak mělo. Ale budiš. Tak. Uděláme teda, co jsme říkali. Náš Damio si bude brát ty elitní jednotky. A tím, co sekundární armáda se bude držet tady těch základních. A vydrží. No vida. A přece nám to docela zbylo. Už budeme mít ty krásu. Mají dobrý staty. Čím lepší staty ta jednotka má, tím jich je míň. Takže v podstatě jsou všichni skoro stejný. To je určitě fajn a kontaktní obrana pro generála, to bude taky dobré. Zrušit změny. Lepší. Že opravdu jsou potřeba takhle ty dva bodíky. Dobře jim tak, Kobajům. Nevím, jak bych jejich jméno zkrátil. Jináč. Tak jo, no. Tak doufám. A je to spojenec i vazal? Jak oni jsou braný? Jsme sice spojenci, no ale víme, jak to tady funguje. Což je mrzuté. Spojenectví nikoliv, to je klasika. Tady tohle vazala pak taky sejmem. Nás už nikdo zrazovat nebude. To si totiž nenecháme líbit. Ne. Tak to nepřečurám, jako minule. S urakami, tak ty evidentně držej. Ninju si pošleme dolů, a nebo.
Je to sice spojenecký. Ale ani náhodou. Cizí agenty nestrpíme nikde, víme, jak spojenci fungují. Teď už prostě nebudeme věřit nikomu. Uděláme si soběstačnou vlastně produkci říši uvnitř celého Japonska. Pak už se nenecháme nic líbit. Hlavně mít dost armády, prachy, který budeme pěkně utrácet. A pak už to bude všechno hezky. Nicméně já to tady ukončím. Už jsme tady zase dlouho, to bude mít zase hodinu, dvě hodiny skoro. Zasek jsem se u toho víc než jsem chtěl, ale hod jsme udělali dost práce, která byla nutná. Mrzí mě teda, že zase, ale tak mi zachovali to super. Konečně mi to nezbourali, tak to jsem rád. Na případě Kyoto stojí. A my odtud budeme moc tvořit ty samuraje, mezi tím dělat ekonomiku, vypleskáme to tady celý, prostě ovládneme ten prostředek a pak se rozhodneme, kam půjdeme dál. Takže já vám moc děkuju, že jste sledovali, snad vás to bavilo, když já jsem se to teda trošku rozladěnej, jak se mi to nepovedlo, měl jsem trošku jinačí plány, trochu jsem doufal, že ty spojenci by mohli trošičku fungovat, ale ani náhodou. Je to prostě pořád ten samej stejný shogun, i když to jiný obsah, jiná kampaň, jiný DLCčko. Je to prostě furt stejný, jenom v jiném kabátku. Takže vám moc děkuju, že sledujete, zatím se mějte, ať se vám daří a zase příště.